Praha se loučí s Rámusákem. Tento jediný tramvajový most spojující oba břehy Vltavy měl původně sloužit pouze jako provizorium. Nakonec přes něj ale tramvaje jezdily více jak 30 let. Nyní jsou jeho dny u konce. První tramvaj projela v roce 1978, s tím, že ale to nebylo nadlouho. Už v roce 1980 tento most musel být výrazně rekonstruován. A od roku 81 je tento most dál provozován, a to těch neuvěřitelných 32 let. My jsme hledali vhodný termín na uzavření tohoto mostu, a to tak, abychom skloubili tři věci. Za prvé přepojení tramvajových tratí na nový Trojský most, za druhé výstavbu protipovodňových hrází na obou stranách Vltavy a za třetí výstavbu rampy z tunelu Blanka. Pražané a nejen oni se přes břehy Vltavy pomocí tramvaje budou moci dostat po novém Trojském mostě. Jeho spuštění do provozu je naplánováno společně s dokončením stavby tunelu Blanka. Měl by být uveden do provozu v souladu se spuštěním celé Blanky, to znamená, zatím stále počítáme s dubnem příštího roku, ale samozřejmě mohou se tam vyskytnout některé dílčí problémy s držení, ale je naším zájmem, aby na tom jaře příštího roku byl uveden do provozu a abychom zase Pražanům ulehčili cestování napříč metropolí.